V tomto videu bych chtěl vysvětlit, z jakého důvodu jsem se stal realitním makléřem, co mě k tomu vedlo, jakou mám za sebou historii a co vám můžu nabídnout. Jmenuji se Jan Pohřelický a jsem realitní makléř z Remax Alpha. O tom, že bych chtěl podnikat v realitách, jsem přemýšlel už další dobu. Ty myšlenky první přišly tak před možná sedmi, osmi lety. A Všechno to začalo před třemi roky, kdy jsem se bavil se svým dobrým známým, který investuje do nemovitostí, který dělá zprávu nemovitostí. A když jsme se bavili, tak mi řekl, že pokud chci začít podnikat v nemovitostech a v realitním segmentu, tak musím začít co nejdřív, jinak o tom jenom budu mluvit. Řekl mi příběh o jeho kamarádovi, kterého kdysi viděl a ten mu říkal, já mám v plánu tady investovat do nemovitostí. Mám tady vypočítané, že když tady koupím nemovitost a budu mít takovýto úrok a takovýto nájem a tahle to zpracuju, tak se mi to bude vyplácet. A měl to úplně parádně propočítané a říkal, že už se chystá koupit tu nemovitost. Dlouho se neviděli, potkali se znova po pěti, šesti letech. A on říkal to stejné, tedy mám skvěle propočítané, že teď se vyplatí investovat do nemovitostí, když to takto pronajmu, tak to bude velice výhodné a dobré, ale za celou tu dobu, tak nekoupil ani jednu nemovitost a pořád to bylo jenom u té myšlenky. A on mi řekl, že pokud takto nechci skončit, tak bych měl začít co nejdřív. Začal jsem tedy aktivně hledat příležitost, jak bych mohl investovat do nemovitostí a nejlepší se mi zdálo, že bych mohl nemovitost prostě koupit a zrekonstruovat, pronajmout. A to byl můj plán. Říkal jsem to všem známým, že hledám nějakou nemovitost, kdyby o něčem věděli. Hledal jsem přes realitní kanceláře, ale zdály se mi ty nabídky omezené nebo moc drahé a nechtěla se mi platit provize. Nakonec se mi ozvala známá, že její kamarádka prodává nemovitost a že to nechce řešit přes realitní kancelář, tak jsme si sedli, domluvili jsme se na něk některých podmínkách. Byla to nemovitost určená k rekonstrukci a nakonec jsem mi koupil. Když se na to koukám zpětně před těmi přibližně třemi lety, tak všechno, co jsem udělal, tak jsem udělal špatně a myslím si, že tam nebyl snad ani jeden krok správně. Možná správně bylo to, že nakonec jsme nemovitost převedli, paní dostala peníze, které požadovala ale celý ten proces tak byl extrémně kostrbatý, byl svým způsobem špatně postavený, já jsem dělal smlouvy, banka pořád po mně chtěla nějaké opravy, že tam něco mám špatně, naštěstí v katastru, katastru to prošlo bez problému, ale když se na ten celkový dojem, tak to bylo špatné. Dopadlo to dobře, já jsem dostal nemovitost, paní dostala peníze, ale když se na to koukám, tak ta paní musela být v některých bodech hodně nervózní, jestli ty peníze vůbec dostane, nebyla tam žádná jistota, nebylo tam žádné řízení, co se týče bezpečnosti té transakce a samozřejmě, kdybych to dělal teď, tak to dělám úplně jiným způsobem. Jelikož jsem tu domů to koupil, tak jsem ji zrekonstruoval. Začal jsem ji pronajímat a tento proces celý mě bavil natolik, že jsem si řekl, že půjdu tímto směrem a že bych chtěl podnikat v realitním segmentu. Zatím jsem nevěděl, jak, ale, ale věděl jsem, že to chci dělat. Byt jsem tedy úspěšně zrekonstruoval, výhodně pronajal a pracoval jsem dál jako podnikatelský manažer. A když přišla pandemie koronaviru, tak jsem měl extrémní množství práce na různých online projektech. Samozřejmě víte, že hodně společností chtělo jít online. A já jsem pracoval neskutečný množství hodin. A už jsem, už jsem dál nemohl. Pracoval jsem za hodinovou sazbu. Už mě to přestávalo bavit, protože té práce bylo doopravdy hodně. A když jsem jeden den měl chviličku čas, tak jsem brouzdal na Facebooku a byla tam příležitost, vyplňte si dotazník, jestli dokážete být makléřem. Tak jsem si to vyplnil a za dva, tři dny se mi ozvala francízantka, že by si ráda se mnou promluvila, že z toho dotazníku, z toho má velice dobrý pocit a chtěla by schůzku osobní. Na té osobní schůzce jsme se domluvili, že budu spolupracovat s Remaxem, že si musím udělat realitní licenci a svým způsobem jsem Chtěl udělat takovou tu klasickou věc, že to jenom zkusím, což pro všechny, kteří chcete podnikat v realitách, tak to nefunguje. To jsem, zjistil, to jsem zjistil hodně rychle, že zkusit to nefunguje. Pokud chcete pracovat jako realitní makléř, tak je to práce na plný uvazek a hlavně na začátku to vyžaduje úplně všechen váš čas. A to je důvod, proč jsem realitním makléřem. Protože nejsem placený za hodinu, ale jsem placený za výsledky. Také z důvodu, že můžu dál rozvíjet své podnikání. A v neposlední řadě z důvodu, že můžu pomáhat klientům v tom, aby prodali výhodněji, aby prodali rychleji a také, abych ochránil jejich majetek. Často se stává, že nemovitost je ten největší majetek, který klient má a bezpečnost je na prvním místě. Pokud vás zajímají další informace z realitního prostředí, tak mě nezapomeňte sledovat na tomto YouTube kanále, jsem i na Instagramu, Facebooku, LinkedIn, Twitteru. Dávám to na všechny sociální média z důvodu, abyste si vybrali to, co vám nejvíc vyhovuje. Na YouTube dávám video každé úterý a pokud je nějaké téma, které byste chtěli, abych zpracoval, tak mi napište do komentářů a na všechny komentáře odpovídám. Nezapomeňte sledovat tento YouTube kanál, pokud se vám toto video líbilo, tak mu dejte like a já se budu těšit příště.